Ano, jsou oba vanina. A i ta žlutá barva se mi líbí. Fakt jsou hezké. Přátelé, krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Adam je ve školce a já teďka jedu do města, protože potřebuju zajít na pojišťovnu, nechat si proplatit zase tu vakcínu proti encefalitidě, protože jsem na to úplně zapomněla. Ne tu svoji, tu už mám proplacenou, nebo teda jakoby už to mám zařízené, ale tu Adámkovu. No už je to vlastně týden teď a já jsem to furt oddalovala, říkala jsem si, že zajedu do města a vždycky jsem na to pak zapomněla, ale no a včera se mi to tak nějak připomnělo a říkám si, tak dneska už musím jet a využiju toho, protože dneska mám náladu takovou jako velmi smíšené pocity a i proto jsem se rozhodla vlogovat, i když na vlogování nemám téměř vůbec žádnou náladu. Prostě přišly mé dny, jo, a já jsem potom taková jakože rozhozená a potřebuju mít ten svůj klid. Dneska je i taťka doma, nešel do práce a já když mám ty své dny, tak já prostě potřebuju mít svůj prostor. A s Polem, když jsme, tak on vždycky mi ten prostor dá, třeba vezme Adámka někam nebo jeli na výlet a tak. A takhle já musím vypadnout a musím být sama, já potřebuju takovou tu svoji samotu. Nedivím se, že v minulosti to řešili tak, nevím, v které té době, ale že prostě ty ženy byly v nějaké jeskyni zavřené a měly ty svoje chýše, do kterých se zavírali, protože já si myslím, že to je úplně nejlepší, fakt nejlepší řešení. Nevím, jak to máte vy, ženy, ale říkám já, když prostě to přijde, tak ten první, no spíš ten první den jenom, ani ten druhý tak moc ne, ale ten první den to fakt já vyhledávám samotu. Ještě, že Adámek ve školce, no taky mě mrzí, že dneska vlastně Adámek má ve školce takový dětský den mají mít, nebo asi to je zakončení jakoby školního roku, že bude léto. A hry na zahradě a opékání špekáčku odpoledne, jenomže možná to padne všechno, protože je velká nemocnost dětí. Dneska prý zavolalo zase plno dětí, že jsou nemocné, nebo maminek teda. Tak mě to taky mrzí, dneska ještě extra. Bude se mi to dobře pamatovat, protože mám parkovné do 12, takže je bezva. Tak zatím nesmím vstupovat, ale už tady čekám. A ještě, že jsem měla tak, jak jsem měla, protože plno aut jelo na parkovišti, jo, takže jsem to nakonec dobře vychytala. Nálada se mě tím zase o trošku zlepšila, co takové malé výhry během dne, tady to. A vidím, že už někdo jde, tak já půjdu na řadu. Já jsem úplně zapomněla, že dneska jsou tady trhy, oni jsou každý pátek, takže já si jdu na kafé a potom si určitě půjdu podívat, co hezkého mají na trhu. Tak si jdu sednout na zahrádku. Prý je tady někde záchod. Aha, tady. To jsem ani netušila, že tady mají druhé patro. To je pro mě překvapení, ještě jsem viděla, že i tam je mají zajímavé dveře. Že i tam je nějaká místnost, jsem vůbec netušila. Tak se jdu podívat, jestli tady je otevřená ta výstava Igráček, která byla minule zavřená. Tak to vypadá, že Igráček otevřený je a Adámkova akce se teda zrušila, ale přesunula se na příští týden na středu, takže to úplně tak nepadlo, tak aspoň z toho mám dobrý pocit, že o to nepřijde ani on, ani ostatní děti. Pojedeme. Horko, horko. A teďka pojedeme do Lidlu. Rychle věc, dokud tady nepojede moc lidí. Vidím, že tady mají v akci ananas.
Takže jeden vezmu. Mají tady organizéry do auta ze zadu na sedadlo, tak beru tady ten, stojí to stovku. Mají tady taky pro holčičky a potom takový klasický černý jenom s termální kapsou, ale my máme už jeden jakoby v autě a říkám si, že pro Adama tady ten by mohl být parádní, že uvidí, co tam má. Tady mají Kingswood, ten mi Paul jsem tam kupoval v Irsku, akorát, že ve skle, ne v plechovce, tak si jeden vezmu. Mají tady moc hezké ubrusy. Jsou takové, ne, nejsou, já jsem myslela, že jsou pogumované. A potom utěrky. Ty jsou taky parádní. Tvořítka na zmrzliny. Víte na to. Mističky s takovým píčkem. Taky zmrzlinovač. Teda. Misky na ovoce. Skládací poklopy. Všecko na přípravu letních jídel. Já už jsem téměř u konce s nákupem. Už jdu k pokladnám. A půjdu se asi ještě podívat tady do sportu. Když mám čas a asi zrovna vyzvednu Adamka ze školky. Nákup vám samozřejmě ukážu doma, ale koupila jsem teda už připravené kuřecí, co tam je, stehinka, vypadá to, že stehinka, na grill. Protože jsem se rozhodla, že když Adámkovi dneska odpadlo to opékání, tak že si ugrillujeme a opečeme si špekáčky, my dva spolu. Může se přidat i babi s dědou, ale prostě já bych měla radost, protože fakt se na to těšil. Já jsem si zase koupila to kefírové mléko, citron, bezový květ, fakt je to dobré. Fakt je to dobré, takže jsem si to opět koupila. Já jsem tady teď v Gate prodejně a vybrala jsem si tady nějaké trička, takže vám tady uděláme menší módní přehlídku. Jsou to všechno trička kolem 160 korun, ale mám jich tady asi, já nevím, 7, takže si je vyzkouším. A potom ještě tady mám dvoje šaty, tady ty takové tričkové. Myslím si, že budou super na léto do auta nebo tak. Takže jdeme na to. Tohle tričko je v pohodě, je trošku teda průsvitné, takže podprsenka tělové barvy se pod to bude muset dát, ale jinak je úplně, myslím, super. No a tady jsou ty šaty, já jsem si nechala teda normálně rifle pod nima, ale já si myslím, že vypadají moc dobře a jsou fakt pohodlné, bavlněné, teda připadá mi to jako bavlna, co to je, z čeho to je, ano, ano, jsou bavlněné. A i ta žlutá barva se mi líbí, myslím si, že jsou super, úplně pohodlné na doma, na zahradu, ale i do města. Tak já si zkusím ještě tady ty takové růžové. A tady jsou ty růžové. Líbí se mi taky. Nevím které. Přijde mi, že ty žluté trošku líp seděly tady, že byly takové, byly trošku jiné. Ale i tyhle se mi jako líbí. Tak nevím. Asi tady ty. Objevila jsem úplně skvělé tenisky od Bench. Oni mají takovou skořicovou barvu k tomu batohu. Takže mám jenom tady ty. A oni jsou super, ale když půjdu za Adamkem na výlet nebo něco, tak prostě potřebuji normální tenisky. No a tady ty.
jsou parádní. Jedeme domů, teďka máme 2 hodiny, takže akorát můžu pomalu vyzvedávat Adamka, tady musím otevřít okno, nebo ono je tady tak 70 stupňů vevnitř. Ono to může vypadat, nebo to určitě vypadá, že když má ženská své dny, tak je nejlepší jít nakupovat. Není to tak, nejlepší je být sám, ale já jsem toho využila teda, že jsem jela do města a z toho gateu jsem nakonec koupila ty žluté šaty, protože když jsem se nad tím tak potom zamýšlela, tak mně přišlo, že mě jako víc zvýrazňujou nakonec a koupila jsem si jenom jedno tričko a to je to s tím čtyřlístkem, to jsem prostě musela. Čtyřlístek je v Irsku všude, máme to i tady na našem kanále, tak to jsem musela, ještě je na tom napsané jako lak štěstí. No takže tak, přátelé, jedeme domů. Ať můžeme vyzvednout Adamka, jo, a koupila jsem si tenisky. No, jdeme rychle na dnešní nákup z Lidlu, takže 4 dalamanky, z toho jeden jsem už snědla, 1 toastový chleba, 1 croissant s čokoládou pro Adamka, měli v akci tady ty lupinky, 1 tavený sýr, 1 lučinu, kuřecí na grill, bohemia bramborky paprikové, poličan, 1 maliny, sáček třešní, nemůžu se na ně dočkat, mléko, tady ten Kingswood, 1 cool grab, tak ten si dám hned vychladit, je to teda nealkoholické, ananas, organizér, dozadu do auta, banány, 4 jogurty, 2 jsou malinové a 2 jsou borůvkové, šunku a koupila jsem si tady tu lahev do auta, ona je plastová, vypadá jak skleněná, ale je plastová. Myslím si, že je bezvadná, taky to má ten držák, ale je plastová. Mně se líbí ty skleněné, ale jsou hodně těžké. Z toho oblečení, jak jsem vám už řekla, tak jsou to jenom 2 věci a to jsou tady ty žluté šaty. Stály 348 korun, no a tady to tričko, které i materiálově je nejlepší z těch všech, které jsem si zkoušela. A to stálo 138 korun, ještě bylo nejlevnější taky ze všech. A přitom materiálově je nejlepší. Takže tyhle 2 věci, no a taky tyhle tenisky, které jsou fakt perfektní. A nákup z Lidlu stál asi 820 korun. Já se napiju teda toho grepového kůlu. Já jsem fakt žila v tom, že je to normálně jako sodovka. Není to špatné, no, ale já bych byla radši, kdyby to byla jako sodovka grepová. Dobrá, no. Takže to byl nákup. Já si půjdu nachystat 1 dalamánek, miluju dalamánky. A jdu pro Adámka. Adámek nasadil rukavice a pomáhá dědovi s odvozem hlíny. Naši mu koupili takovou malou lopatičku a může pomáhat. Jdeme rychle ho zastihnout, jak bude odvážet svoji první dávku. Tady to odváží. Jaký pomocníček. Teda, Adi, ty já si mám tak... moc hlínu. Máš moc hlíny, no to vidím. Jaký šikovný. Tam to vezeš, vyklopit? Jo, tam a vydáří to tam. Dobře, tak to tam vyklop. Tak ukáž. Tady? Dobře, no, vyklop to. Paráda. A můžeš jet pro další várku. Jo? Krásně ti to jde, vidíš, jak jsi šikovný. Jdeme se podívat tady na ten organizér. Takže to vypadá takto. Dívejte na to. Tady to má kapsu. Jakože myslím si, že to bude super, protože já mu tam budu moct dát nějaké dobroty, anebo i autíčka a tak, a bude to mít na tu cestu před sebou, taky mu tam určitě půjde dát ta knížka. Tady tu jsem měla na mysli, jestli si pamatujete, Adamek ji dostal vlastně od Ježíška v Německu a tam jsou tangramy, různé tvary, jsou tam barevně, ale taky černobílé. A ono je to fakt super cvičení nejenom pro děti, ale i pro dospělé. A tady jsou vlastně, tady ta strana je magnetická. Tak by se to tam mělo vlézt. Jo, vleze se to tam. Super.
No, já si myslím, že to je fakt super, protože on tady bude mít pítičko. Myslím, že tady to má úspěch nebo bude mít úspěch, tak bezva. A jsme na konci videa, my nakonec dneska s Adámkem nebudeme opíkat, já jsem si myslela, že bude nemocný, protože když jsem ho vyzvedla ze školky, tak on se necítil, mně přišlo zrovna nejlépe. Plus mi říkal, že i ve školce mu paní učitelka měřila teplotu, ale neměl. No ale tak jakoby trošku pokašlává, takže bych se nedívala, ta akce byla přesunuta na ten příští týden, takže to je dobré. No, ale nebudeme dneska, nebudeme, já jsem taky vyřízená. A ano, už jsem si na sebe dala ty šaty a mohla jsem to prostě vydržet. Tak mě neukamenujte, prosím, pořád žiju. No a to je všechno. Adamek pracoval na zahradě, teďka se tam staví puclíky a já si dopijím kávu, do které jsem dala ještě vlastně šlehačku z mascarpone, která mi zbyla z muffinu nebo z cupcakeu, ale bylo to super, nebo je to super, vůbec to nejde cítit, tam toho mascarpone moc tentokrát nebylo. No, takže všechno, mějte se hezky, pokud byste nás chtěli začít sledovat i jinde, můžete na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu a já už se s váma pro dnešek loučím. Ahoj. Tak ahoj!